Panda přemýšlí o tom, jak vlastně ženy vnímají erotickou komunikaci ze strany muže. No a ptá se mě na typicky ženské reakce. Panda mi napsal: Ahoj Julie, podíval jsem se na tvoje videa, líbí se mi, hezky se tě poslouchá. Díval jsem se taky na ukázky z videokurzu Erotická komunikace. Nemůže se stát, že žena zareaguje tak, že řekne, myslíš taky na něco jiného? No, mně se stalo, že myslím pořád jenom na sex. A co jí tedy mám odpovědět, aby se sakra nenaštvala? Měj se moc fajn a děkuju za tvé tipy. Tak, Fando, já se vynasnažím. Díky moc. A hlavně musím říct, že jsi to jednoduše a elegantně vystihnul. V tom je totiž tajemství a kouzlo celého toho kurzu. Víš, když jsem ho vymýšlela, tak jsem začala studovat a povídat si s lidmi, jak vlastně provádí erotickou komunikaci ve vztahu a jak si povídají případně o sexu a o dalších intimních věcech. A došlo mi, že za prvé nikdo z nás nemá žádnou průpravu v tom, jak se erotická komunikace dělá. Jakože jsme se to fakt neučili. Nikdo nám prostě neříkal, jak se to má dělat. Nikdo nám nevysvětloval, jak taková správná erotická komunikace má vlastně vypadat. Takže jsme amatéři a všichni se to vlastně holt učíme metodou pokus omyl v nějakých vztazích, které máme. Přesně jak jsi to vlastně popsal v té své otázce. Taky nevíš, vyzkoušíš, co to udělá, v nejhorším dostaneš facku, příště víš, že takhle se to dělat nemá. Ale to vlastně vůbec nemusí být pravdivá zpětná vazba a pravdivá interpretace toho, co se na té druhé straně stalo. Druhá věc, na kterou jsem při vytváření kurzu přišla, je následující. Není rozhovor jako rozhovor. Ono je totiž několik druhů erotické komunikace, které lidé ve vztahu vedou a používají mezi sebou, když se povídají o něčem, co se týká sexu. Celkem jsem v kurzu popsala 5 různých druhů erotické komunikace, 5 základních typů rozhovorů, které se můžou lidé, kteří prochází tímhle kurzem, naučit. A všechny, věřte nebo nevěřte, mohou na konci vést k erotice nebo k sexu, a nebo ani k jednomu, když to zbastlíte. Důvodem k tomu, proč vlastně dochází k téhle situaci, je, že třeba příklad, jeden z partnerů se pustí do svůdného rozhovoru, jako případně třeba to asi bylo v tom příkladu, co si Fando naznačil v té otázce. Jo? Jeden začne svůdný rozhovor, chce toho druhého svést, chce vlastně nějakým způsobem vzrušit, chce ho jakoby vtáhnout do té erotické hry, jo. Ten druhý ale očekává romantický láskyplný rozhovor a erotizující slova s mírným erotickým nádechem nebo třeba dvojsmysly vnímá v tu chvíli jako vulgární, nevhodná, nátlak nebo sobecké prosazování, sobeckou snahu dosáhnout tu protějšku svého, tedy sexu, jo, čeho jiného. Přitom ten, kdo chce ten romantický rozhovor, ten z páru, který vlastně chce romantický, láskyplný rozhovor, také touží po blízkosti a intimitě toho druhého, tetelení duší, vibrování těl a všeho ostatního, jenže o tom mluví jinak. A tak se vlastně oba pohádají. No, žena se naštve, že muž není dostatečně láskyplný, že není romantický, že mu jde jenom o sex, přitom on možná je, jenže používá nářečí dvojsmyslníků a Kasanovů ze Svudníkova, že jo? A muž je zase zklamaný, že žena není dostatečně vášnivá, sexuchtivá, že to vlastně není celý spontánní, že se na to nemůžou vrhnout. Přitom ona možná je, jenže to vyjadřuje nářečím romantiků z vlhké lhoty od mokré tůňky. No. A ani jeden z nich vlastně není to, co si o něm ten druhý myslí. A to je vlastně strašná škoda, že si ty dva nerozumí, protože každý mluví na úplně jiné úrovni a frekvenci. Tak právě proto jsem všech těch 5 zmiňovaných a nejčastěji používaných
rozhovorů týkajících se sexu, intimity, lásky, spojení popsala a přidala k nim i cvičení a vysvětluji v tom kurzu, jakým způsobem fungují tyto rozhovory ve dvojici, jak je poznáte, podle čeho bezpečně poznáte, že ten druhý mluví úplně jiným nářečím než vy. A jak vlastně můžete zabránit tomu konfliktu, tomu neporozumění, jak si rozumět víc a jak se těmi rozhovory hlavně možná dobrat i k sexu. No, to si myslím, že je důležité někdy pro oba dva partnery, aby si rozuměli, aby vlastně dostávali z druhé strany ty podněty v tom nářečí, ve kterém zrovna chtějí vést rozhovor. Tak abyste se v tom všem vyznali, tak to v tom kurzu máte oddělené a máte tam i slovníčky pro každý z těch rozhovorů. Tak, a abych ti, Fando, teď odpověděla na tvou původně položenou otázku, budu muset sáhnout do znalostí z tohoto kurzu a vytáhnout pár důležitých informací. Tvoje otázka tedy zněla, co je nejlepší odpověď ženě, která se naštve v domnění, že muž chce jen sex, že je to prasák a že na nic jiného nemyslí a že chce uspokojit jenom svoje zájmy. Jak nejlépe takovéhle ženě odpovědět? To se dovíte v pokračování tohoto videa, na které se podíváme hnedka za chvilku na www.sex-cafe.cz. A tam se můžete zaregistrovat a v pohodě dokoukat zbytek zadarmo. Získáte tak týdenní přístup k naší skoro 30-hodinové databázi různých dalších videí. Už nás sleduje obrovské množství lidí na YouTube, takže nás podpořte, můžete nás podpořit 99 korunami jako malý příspěvek, dotaci tohoto programu a získáte za to přístup do našeho archivu na 60 dní, takže nejste limitováni. Můžete prostě 2 měsíce svobodně prozkoumávat všechna možná témata, inspirovat se a vnášet spoustu nových věcí do svých vztahů. Tak a Fando, my se teď podíváme na to, co odpovědět ženě, která si myslí, že jsi sexuchtivý maniak, který myslí jenom na sex a že ti jde jenom o svoje. Jak takové ženě nejlépe odpovědět? O to tu běží a to si řekneme hned teď.